Studenti Masarykovy univerzity měli možnost poslechnout z vyprávění paní Eriky Bezdíčkové, která za druhé světové války prošla 4 koncentračními tábory a přišla o celou svou rodinu. Paní Bezdíčková, cítíte se jako Češka nebo jako Slovenka? No v každém případě jako Češka, protože je to národnost, kterou jsem si zvolila, přestože jsem se narodila na Slovensku, tak se cítím, mám-li být úplně přesná, cítím se doma na Moravě. Dnes na mnoha školách vyprávíte o svém příběhu, dokonce jste o něm napsala knížku, ale mnoho lidí by o tom možná nechtělo mluvit. Tak co vás k tomu motivovalo? Moje odpověď je velice jednoduchá. Chci mluvit s mladými lidmi a vyprávět jim, kolik nebezpečných situací bylo v roce 30, kam vedli k druhé světové válce. Mnohdy se mi zdají příznaky současné doby adekvátní těm z těch 30. let a byla bych ráda, kdyby si svět uvědomil a zejména mladí lidé, že mají svoji hlavu, své přesvědčení a že na nejhezčí slova a nejhezčí sliby nenaletí, protože většinou lidé krasomluvní nemají podstatu. Muselo to být určitě zpočátku těžké, možná i dnes o tom mluvit před tolika lidmi. Bylo něco, co vám pomohlo to překonat? Já jsem o tom vůbec nemluvila, já jsem o tom nepsala. Nemluvila jsem proto, že jsem to ani neuměla popsat. Já jsem neměla slova, které by vystihly to, co jsem viděla, zažila, prožila. Na to můj slovník nebyl vybavený. Mlčela jsem také proto, že jsem se bála, že si lidi budou myslet, že si vymýšlím, že chci být zajímavá nějakým vyprávěním, na kterém není ani zbla pravdy. Takže já jsem vydržela mlčet velice dlouho, až do roku 89, kdy jsem to teprve řekla také svým dětem, protože jejich otázky mě mnohdy přiváděly do rozpaku. Třeba v letě jezdí děti za babičkou, za dědečkem na prázdniny a já jsem jim neuměla vysvětlit, proč oni nikoho nemají, protože já jsem s nimi žila sama. Tak to byl jeden moment, který se mi těžko vysvětloval a snažila jsem se ho nahradit pionýrskými tábory. Vrátila jste se někdy potom do Osvětimi a jaké to pro vás bylo? No, poprvé jsem se vrátila do Osvětimi po roce 89 s mými dětmi. Vzala se mě vlastně ke krematoriu a teprve tam jsem jim vyprávěla o tom, co se stalo a prošla jsem s nimi i těmi výstavními síněmi, které opravdu jsou přesvědčivým mementem o tom, co se stalo. Nevzala jsem je do Jad Vašem, na to jsme neměli dost času, ale dnes, když myslím na mladé lidi a možnost prohlédnout si Jad Vašem v klidu, úplně jim závidím. Já jsem došla tak daleko, že třeba já nejezdím vlakem. Vlakem nejezdím proto, že nás vezli v těch dobytčích vagonech a když se kola vlastně otírají o koleje, vzniká takový specifický zvuk.
jako když jede vlak. A celá ta expozice na Yad Vashem je vlastně ozvučená, tam pořád slyšíte, jak jede vlak. Takže to nebylo jenom moje trauma, ale trauma vlastně všech. A to povídání o Yad Vashem ukončím tím, že je tam syn předků. A teď si představte kupoli, a ta kupole je plná fotografií lidí, kteří už nežijí. Končí ta kupole otvorem, který naznačuje jakoby komín, a dole je jezírko. A teď já úplně proti vší logice jsem nebyla schopná se otrhnout od toho jezírka. Pořád jsem se dívala na nějakou tvář v naději, že se mi z toho jezírka vynoří. Je to úplně proti zdravému rozumu, ale já celý ten pobyt v tom Yad Vashem jsem takhle prožívala a úplně nejhorší pro mě bylo projít síní dětí, kde muž absolutně monotónním hlasem čte jména dětí a odkud byly, které zahynuli. A teď já jsem šla dokola, poslouchala jsem pořád ta jména a vzpomínala jsem na všechny ty svoje spolužačky, proč aspoň jedna v tom kruhu nekráčí se mnou, aby se mě ze mě sejmula takovou hroznou tíhu. Na přednášce jste říkala, že se vůbec nebojíte smrti. Jak to, kvůli čemu jste k tomu došlo? Protože jsem viděla tolik mrtvých lidí, tolika mrtvých jsem se musela taky dotýkat. Smrt pro mě v Osvětimi byla vlastně něčím každodenním a mnohdy jsem si říkala, jestli to mají snažší ti, kteří už nejsou, nebo ti, kteří v tom martyriu zůstávají nadále. Takže pro mě smrt znamená vykoupení. A měla byste nějaký vzkaz nebo nějaké poselství pro naší dnešní generaci? Aby slovo svoboda nebrali jako frázi. Protože kdo nezažil diktaturu a nesvobodu, to nemůže docenit. Svoboda je vlastně nejvyšší dar, který můžeme mít.